Tommy. Thomas Angelo. Detektív Norman. Jste sám? Sem by žádnej oficír nepáchnul. Maximálně někdo z hygieny. Co si dáte? Jenom kafe, díky. Dáte si? Ne, díky. Jak je libo. Tak. Do telefonu jste říkal, že pro mě máte nabídku. To mám. Jestli mě chcete uplatit kvůli svým kšeftům, vybral jste si špatného Poldu. Žádný společníky nehledám. Fajn. Stejně jsem Schwartz. Nemám ani na to kafe. Mám ale co nabídnout. Tak jsem s tím. Jak dlouho jste ve městě? 3 roky. Otrkal jsem se v Empire Bay. A to vám rovnou na přivítanou přihodili Morella? Píše se to v novinách, ne? O co vám jde? To je smůla. Všechny stopy už nejspíš pěkně vychladly. Máte snad něco, čím je přiřát? Jo, něco bych měl. A co chcete po mně? Chcete prachy? Nebo snad beztrestnost? Nic takovýho. Potřebuju ochránit pár lidí. Rodina je jako Achillova pata, co? Tak kdo to má být? Nemocná matka, nebo snad žena a houf děti? Žena a dcera. A nemáte se na koho obrátit, co? Jinak bych tu nebyl. To je pech. Táta vždycky říkával, že kdo chce v tomhle světě přežít, potřebuje přátele. Jo, jenže v tom mým světě je to v obráceně. To mě nepřekvapuje. Hele, teď vám nemůžu nic slíbit, alespoň dokud neuslyším, co máte. Takže budeme mluvit, nebo si jenom krátíte čas, než si pro vás přijdou? Myslíte, že jsem na útěku? Já to vím, Tommy, vždyť se na sebe podívejte. Evidentně jste vyčerpaný. Kolik dní jste už nespal a krk vás z věčného otáčení musí bolet jako prase. Vidím to tak, že po vás jde nějaký velký zvíře a nedá si pokoj, dokud neskončíte pohozenej v řece. Obavíme, že když z těch dveří vylezete bez země, tak daleko nedojdete. Ale když tu chvíli posedíte a všechno mi vyklopíte, třeba si nakonec tu svoji buchtu k oltáři ještě dovedete. Tak nebo tak, vám další kafe nejspíš platím já. Bože můj, já ani nevím, jak se to celý takhle posralo. Člověk nikdy průser nevidí, dokud do něj nezahučí. Jenže to nás hold naučí až život, co? To jo. Ve 30. letech jsem jezdil s taxíkem. Brával jsem hlavně noční šichty, protože víc vynášeli. A na konci jedné takové šichty jsem poznal Paulího a Sama. Ohni, Pauli, tamhle je Tago. Budeme v cajku. Hni sebou. Tak pojď. Tam to bude. Kamkoliv. Rychle. Co to děláš? Mám tě na mušce. Jestli nás chytěj, jsme mrtví, ale ty z toho živej nevyjdeš. Nechci žádný potíže. Teď ti zrovna začali, jeď! Odkud se ty svině dozvěděli, že tam bude? Na tom nesejde. Teď se jim musíme ztratit. Kolik následuje aut? Zatím jedno, ale bude jich víc. Držte se, něco zkusím. Co to bylo za lidi?
Ty se nemáš na co ptát.